Ahoj, já vás všechny zdravím u dalšího videa a dneska jsem se vydal na řeku Labe ukázat vám nějaký chytání ryb tady na Labi, především kapříku. Je pochmurnější počasí, je zataženo, před chvilkou i sprchlo. Myslím si, že těm rybám by to mohlo trošku pomoct, protože poslední dny bylo opravdu hezky slunečno a ty ryby byly spíš ve sloupci, takže si myslím, že tato změna počasí by je mohla dostat trošku ke dnu a mohli by začít konečně přijímat nějakou potravu. Co se týče průtoku tady na Labi, tak je furt ještě docela veliký. Ještě to chytání není úplně tak jednoduchý, ale už to není tak hrozný jako před 14 dny, kdy opravdu ten průtok byl, že byste tam neudrželi ani 500 gramový olovo pomalu. No, ukážu vám, jak budu chytat, ukážu vám montáž a jdu na to. Takže já osobně takto na Labi používám trošku těžší jakoby montáž. Mám tam silnější fluorokarbon, používám samozřejmě těžší krmítka, 60 gramový minimálně. Stejně to házím tady blíž, ale když bych to hodil dál, tak to tam absolutně nemám šanci udržet. Silný fluorokarbon, je to 23, takže vydrží opravdu i velkýho kapra. Zároveň i veliký háček, vidíte, mám tam sedmičku, tadyhle tu od Foxu, ten White Gape. A vrtáček. O, pardon, teď se mi to rozvostřilo. Jo, a takhle vrtáček. A na ten vrtáček budu dávat takovouhle patentkovou popku. Je menší, ale vím, že ty kapří mají hrozně rádi. Tak, takhle jednoduše ji tam zavrtám. A montáž je připravená k náhozu. Ta popka tam krásně takhle je nad tím krmítkem. Nemusím používat brček, protože mám spočítaný, že tahle malá popka mi tu montáž nezvedne. A je tam krásně takhle nad tím krmítkem. Jo, ještě jedna věc. Když chytám na popky, tak si z krmítka vytrhnu takhle žebro, aby se mi tam nezasekávalo. Tak první kapr vypadá pěkně. Hezky táhne. Krása. Přišel mi na patentku, na tu malou popku. Začalo strašně foukat, úplně hrozný orkán, zved se vítr, vypadá to, že přijde změna počasí. Hele, a teď už pluje sem, tadyhle ho nesmím uříznout o takovou hranu. Tak pojď. Ten by mohl být pěkný. Ten bude pěkný. Ten bude mít přes pade, si myslím. No a teď tady jezdí přes ty šutry. Úplně cítím, jak tam bouchá s tím krmítkem o ty šutry. Hele, zatím jsem ho ještě neviděl. No, tady v tom proudu bojujou hodně, jak je to zvedlý, ta voda. Tyjo, ten je pěkný. Ten udělal dobrý vír. Ty bláho. Ten je hodně pěkný. To vypadá fakt na pěknou rybu, na pěknýho listce. Tady z Labe. Ten by mohl mít možná 5 kilo. Už se dvakrát objevil na hladině. Teď ho hlavně nevyříznou tadyhle o ty šutry, no. Tyjo, ten vichr je hroznej, tyjo, člověk sotva stojí na nohou. Ne, tyjo, ale vůbec se nedá zdolávat, jak je bojovnej. Tak ten bude. Tyjo, prosím, hlavně ať nespadne. No. No, to je vichr. Hele, ještě bojuje. Ještě mi to nedává zadarmo úplně. A zase znova se objevil na hladině.
Nádhera je tam. Já jsem tušil, že dneska půjdou. Změna počasí. Jo, furt ho nemůžu. Jo, teď už. Ten je pěknej, nádherný. Jo, už ho zdolávám dobrých 5 minut. Já ho vůbec nemůžu dostat sem ke břehu. Je to silný lisec. Hele, hele, už půjde. Ne, ještě ne. Jo, je tam. Ten je nádherný, přes celý podběrák. Bomba. Tak se mi zadařilo. Nádherný lisec. 61 cm. Krásný. Na první rybu dneska bomba. Podívejte na něj. Nádherný labský lisec. Tak ten mi udělal obrovskou radost. Ale bude se mrskat, já musím položit, dobrý. Nádhera. 61, já myslím, že má tak 4 kila. Protože je vyžranej, vysoký, možná 5 kilo. Ojojoj, počkej, ještě tě ukážu jednou a půjdeš zpátky. Nádhera. Tak jo. Tak, opatrně pustit. Ale ještě má síly dost. A už si plave. Paráda, tak snad budou brát víc teďkon. Přišel mi další závěr, ale tohle vypadá na cejna. Tentokrát se mi to, no jasně. Malej cejn. Nevadí, ale je to ryba. Zachutnala mu patentka. Cejňákovi. No, takový hodně malej na labe tenhle. Šup. Aby se tady nezamotal. Takže další rybička. A teď by to chtělo dalšího kapra. Labe je docela hodně specifická řeka. Já té řece říkám trošku takovým hanlivým výrazem, ale je to taková vyloženě vykopaná spíš stoka. Bohužel to labe je na mnoha místech, troufnu si říct, na většiny místech, ne úplně na většiny, ale fakt ve velké části toho toku je to prostě jenom vykopaná strouha, kdy máte vlastně hned u břehu vlastně hranu kamenitou a pak už je korito, respektive pak je rovina a pak na druhém břehu to zase jde nahoru. Nemusí to tak být samozřejmě vždycky, ale ty úseky, co já znám, tak to tak je. A na takových místech je dobrý neházet to nikam prostě doprostřed nebo tak, ale chytat jako já tady teď u toho břehu, jak můžete vidět, ty ryby tady jezdí prostě podél té malinký hrany a jsou tadyhle přímo pod tím břehem. Na některých místech bývá to, že ty hrany jsou tam dvě, že je tam vlastně sraz dolů, pak je mírná rovinka a další sraz dolů, že jsou tam prostě takový dvě hrany, takový zub. Chce si to proťukat určitě olůvkem, nebo pokud máte deeper, tak obrovská výhoda, že jo, najdete si případně nějaký prohlubně, nějaký jámy, tu hranu si najdete, najdete si pevný dno, najdete si bahnitý dno, prostě podle toho, co zrovna potřebujete, a nebo prostě tím olůvkem to zkoušet, ale jak říkám, na většiny místech tady na tom labi je prostě takováhle prostě vyloženě stoka, no. Takže to nemá cenu házet někam daleko a radši odchytávat ty ryby tadyhle podél toho břehu. Tak začal brutální vítr a déšť. Tohle je totální masakr. Vytáhl jsem pruty, možná se půjdu někam schovat, že tohle je brutál. Takže točím na telefon, musel jsem se na chvilku schovat sem do auta. Je to totální masakr teďkon. To se vůbec nedá. Budu mít všechny ostatní věci totálně mokrý. Chtěl jsem zachránit akorát kameru. Tak déšť už přešel naštěstí. Trošku i přestalo méně foukat. Furt teda fouká dost, ale já jsem totálně mokrej. A jdu to tam hodit znova. Takže
Jeden prut. Jo, jsem hodil trošku dál, než jsem chtěl, nevadí. A druhý prut už mám připravený, že zkusím možná boilies. Tak podívejte se, jak se udělalo najednou krásně. Přestalo i foukat normálně úplně. Už jsem nachystal ten prut na to boilies, že to zkusím. Nedoufám, že na to něco chytím prostě na zkoušku, kdyby se tu objevil velký kapr. Nějaký fakt pořádný macek z Labe. Dal jsem tam aktivní boilies, je to Winter Express. Od B-Scarpu a k tomu PVAčku nastříkal jsem to ještě sprejem. A uvidím, no. Hodím to tady blíž, protože tady je taková krásná hrana a pak je tam rovina a prostě to koryto, takže já to házím na tu hranu tady. Hodím to takhle vyloženě padáčkem jenom. Jo, šup. Hele, a už mám záběr. A už mám záběr na levej prut. Kurňa, já to tady rychle seštoluju. Ale to bude cajn tohle. Ukáž. Jo, tak mi to vzal cajn pro tentokrát znova. No, ty cajni jsou tady hladoví teda. Že vezme i takovou popku. Je to. Malinký. Na tuhle vodu malej cajn. Ale třeba na nějaký malý řece už bych jásal. Takovej, no. Ty ale je pěkně potlučený. Čekaj, já tady zvednu. Tak. Hezky potlučený, no. Má to chycený jenom za kraje vidět, že spíš ožíral krmítko a náhodně se chytnul. Mazej. Přišla mi jízda na metod. Ty ale. Ha. Teď se nechá přitahovat. Je to cejn? Je to cejn, ty ale jízdu udělal jak normálně. Kdyby to byl kapr, tak už jsem zapnul kameru, říkám super, bude další kapřík. Ale on to je cejn. Ale ten udělal normálně fakt jízdu, jak kdyby tam byla desítka kapr. To není možný. Malinko větší, ale ne o moc. No netrvalo to dlouho a další přeháňka. Tadyhle z toho mraku, pardon, tady z toho mraku zase znovu prší, tyjo. Dneska to je aprílový počasí. Ryby přestaly brát úplně. Na boilies nic a na metod teďkon taky nic. Takže jo, pro dnešní video to bude všecko. Dnešní krátká výprava, nebo vycházka spíš 6-hodinová, byla tak akorát. Já jsem se spíš chtěl jet podívat na Labe, jak vypadá průtok a podívat se na nějaký místa další. Zvolil jsem nakonec tohle místo, kde jsem si docela pěkně zachytal. Povedlo se mi asi dohromady 12 cejnů. A jeden pěkný kapr, z kterého mám fakt radost. Přece jenom ta voda je ještě studená, je furt ještě teprve březen, takže to Labe je ještě takový nic moc. Já si myslím, že za takový měsíc už ty kapři budou chodit fakt dobře a to si myslím, že už bude čas prvních výprav sem na Labe, kterou určitě nějakou uspořádám, nějakou výpravu sem. Takže jo, doufám, že se vám tohleto kratší video líbilo, pokud ano, budu moc rád za like, pokud byste chtěli další videa z Labe, určitě mi to napište dolů do komentáře. A mějte se hezky, Petru zdar.